Panenčino, jarní, parádění, nezapomínejte na odběr pod videem dole. No ne, Majdo, tobě to sluší, vykřikla Faninka, až to i Františka vytrhl z práce. Snažil se nakreslit 4 a 4 a ještě jednou 4 a 4 stejná kolečka, ze kterých Michal vyrobí kolečkové brusle, aby se na nich mohli spolu prohánět jarem. Majda klouzala kouzelnou školkou, jako by už kolečkové brusle měla. Zatočila se v piruetě a Faninka se rozplývala. Máš senzačně barevnou bundu, leskne se jako papírky od drahých bonbonů, a to tričko. Je jaro, usmála se Majda. Všechno kvete, všechno je nově barevné, tak nemůžeme zůstat pozadu. Pozadu nezůstane ten, kdo má kolečkové brusle, ušklíbl se František. Všude je rychle a všechno stihne. Majda se mu zdála barevnější než jindy, ale hlavu si s tím nelámal. Měl starosti z kolečky. Michal mohl přijít každou chvíli. Faninka to však viděla jinak. Líbilo se jí, jak je Majda jarně naparáděná, a rozhodla se, že musí přivítat jaro taky tak. A nejen ona, František, aby nedělal ostudu fanfárií tím, že chodí pořád jen ve žlutých tričkách. Půjčila si štěteček, který dostal František od svého strýčka vynálezce z fanfárie, a vyšla na louku za kouzelnou školkou. Louka byla plná jarního kvítí. Tohle jsou nejkrásnější barvy, rozhlédla se a potáhla nosíkem. A ještě k tomu voní. To bude Majda koukat. Chodila loukou a sbírala štětečkem barvy z blatouchů, chrb, zvonků, kopretin a spousty dalších kvítků, které ani jmény neznala. Když se vrátila do kouzelné školky, František spal. Zmohlo ho malování koleček a tak mohla v klidu malovat Faninka. Ozdobila Františkovo tričko a kalhoty i čepičku maličkými kytičkami a pak úplně stejně pomalovala i sebe. Nevypadalo by to špatně, kdyby těch kytiček na jejich oblečení nebylo tak moc a kdyby nebyly namalované kouzelným štětečkem a v kouzelné školce. Všechny nakreslené kytičky na nich během chviličky vyrostly a rozkvetly, takže František s Faninkou zmizeli ve dvou velikých kyticích lučního kvítí a nebyly v nich ani vidět. Je jasné, že když se někdo vlastně tak trochu promění v pugét, probudí ho to už tou vůní, ale taky strachem, jak ho budou studit nohy, až ho dají do vázy. Faninko, pomoc! Křičel František. Se mnou se stalo něco strašného, copak takhle můžu jezdit s Michalem na kolečkových bruslích? Promiň, Františku, slyšel František Faninčino omluvné vzdychnutí a potom i vysvětlení, co se stalo a proč. Chtěla jsem, aby Majda, Jitka a úplně všichni žasli, že jsme jarně na parádění ze všech nejvíc. V kouzelné školce se naštěstí všechno rychle spraví, takže ti dva z kytic brzy vyskočili a byli zase takoví, jak je znáte. Ale vy si dejte pozor, abyste to s tou parádou nepřeháněli a nemysleli jenom na to, co si oblečete, aby všichni koukali. Jaro je nejhezčím časem na hraní, věřte tomu. A jestli nevěříte, zeptejte se Františka s Michalem, až kolem vás pojedou na kolečkových bruslích. Příště motýlí tanečky. A to je konec.